Krásný den, milí diváci. Ráda bych vám představila svého dnešního hosta, kterým je Šárka Simonidisová. Šárko, dobrý den, ahoj. Dobrý den, ahoj. Se Šárkou jste se již setkali u nás ve studiu, jednalo se o hormonální jogovou terapii. A dnes si budeme vyprávět o orgánové sestavě dle Šárky Simonidisové. Šárko, mohla bys nám přiblížit, co to vlastně ta orgánová sestava je, z čeho vychází a jak se ta tvoje sestava liší od té klasické? Tak orgánová sestava je vlastně ucelená sestava cviku, 12 cviků, která je už 3000 let stará a je zaměřená na orgány. Řídí se podle orgánových hodin a dle meridianu. Já jsem tu sestavu obohatila o techniky z jógy a z čikungu, protože vlastně už dlouhodobě cvičím hormonální jogu a mám zkušenosti s technikami z tibetské jogy a z klasické jogy, které vlastně podpoří cvičení jako takové, tak jsem ho vlastně napojila na tu orgánovou sestavu. A aby ta sestava jako taková, nebo to cvičení dosáhlo hlubších výsledků, co se mi taky osvědčilo díky cvičení se skupinkama. A vlastně jsem tu sestavu přetvářela, asi 3 roky jsem na ní pracovala, tak aby dosáhla toho cíle nebo těch kýžených výsledků dle mého záměru, tak jak je v této podobě právě dnes. Ta orgánová sestava se hlavně liší v tom, že to není jenom o těch 12 cvicích, ale zařadila jsem na začátek té sestavy nějakou zahřívací část a tou zahřívací částí je i současně poklepová technika meridianu, kdy se otevírají určité akupunkturní body a vlastně rozehřeje se celé tělo. Tělo se připraví ty meridiany na samotné cvičení. Pak je samotná sestava, to je orgánová sestava, která je právě i známá, která je i dohledatelná v různých spisech, knihách nebo na YouTube i. Nicméně tu jsem právě obohatila o techniky, jako je například bastrika, dechová technika, která je právě využívána v hormonální józe, rozmíchává energii či pránu, nebo jak to správně nazvat. Pak o techniku, takzvanou tibetskou techniku cirkulace energie, kdy se věnujeme právě, dáváme pozornost tomu danému bodu, danému orgánu, který jsme předtím právě cvikem jako takovým aktivovali. A na závěrečné části jsem ji obohatila o ozdravné dechy, které prohlubují vlastně jakoby dlouhověkost a ještě o yoga nidru, která je zaměřená právě na ty orgány. Jo, je to takový ucelenější koncept. Proč vymýšlet něco nového, kdy se dá spojit něco, co je létami osvědčené a funguje to? Pro koho je vlastně vhodná tahle tvá sestava a jestli je třeba vhodná i pro muže, jestli je zapotřebí nějaké speciální fyzické kondice nebo je zapotřebí nějakých zkušeností předchozích s jogou? Není. Tady je výhoda právě, že není, protože já teda pořádám semináře, které chci od jara právě rozjet. A už pro širokou veřejnost, protože to doteď právě vedu nějaké semináře, ale jsou to soukromé a vytvářím si svoje studie, abych věděla, jak ta sestava vlastně působí, než tu pustím pro veřejnost, ale pro veřejnost právě začneme z jara. A je to pro širokou veřejnost, ideálně je to pro všechny lidi, jak pro muže, tak pro ženy. Není tam věkové omezení a ta sestava se učí na seminářích, buď jednodenním, záleží na počtu klientů, anebo víkendovém semináři, kde dostanou veškeré podklady, dostanou i skripta k dispozici a kde vlastně všechny techniky projdeme. Já odkontroluji, zda techniky jsou prováděné správně a pokud nějaký cvik nejde cvičit nebo je pro někoho právě není v tuhle danou chvíli možný, tak ukazují alternativu cviku, aby se co nejrychleji dostali do té varianty, která je právě žádaná nebo ideální. Tak. Ještě bych se tě zeptala, jestli jsou třeba nějaké kontraindikace nebo prostě nějaké případy, kde bys nedoporučovala tuto sestavu cvičit? Určitě bych nedoporučovala sestavu cvičit krátce po operacích. Jo, tam bych vždycky doporučila, až řekne prohlásí lékař nebo ošetřující, nemusí to být vždycky jenom lékař, ale po těch operacích většinou to bývá lékař, takže až prohlásí prostě člověka za zdravého v kondici, tak v tu chvíli je vhodné začít cvičit.
Co se týká vážných zdravotních potíží, měla jsem paní i s rakovinou, která cvičila, nemělo to negativní vliv. Jo, nemělo to negativní vliv, ale vždycky je to na to rozhodnutí toho daného klienta, který o ten seminář má zájem. Takže v tu chvíli, když se mi, protože součástí semináře je dotazník o zdravotním stavu, a když se mi ten člověk nezdá, nebo ten dotazník přímo nezdá, abych si nevymýšlela, tak většinou telefonuju a dělám osobní konzultaci minimálně po telefonu a pak se rozhodneme, zda se semináře zúčastnit či nikoli. Jo, je to lepší, samozřejmě. Nechám se potom doporučit od ošetřujícího lékaře, třeba většinou to konzultujeme společně a pak necháváme na klientovi na jeho rozhodnutí, jak i lékař, tak i já. Takže spíš po operacích, anebo když jsou vážně zdravotní komplikace, jinak na každý cvik existuje alternativa toho cviku, takže tak. Aby tady byly nějaké ty kýžené výsledky, tak kolik času a jak často musíme té tvé orgánové sestavě věnovat? No, já vždycky doporučuji, aby se člověk udělal prostor pro sebe. Každý den záleží, jaký člověk životní styl vede. Pokud jsem typ člověka, který cvičí nějakým způsobem pravidelně nebo dochází na nějaké lekce, jsou to jogy nebo na jiné pohybové aktivity, tak já doporučuji cvičit aspoň 3x-4x týdně z důvodu prevence, vitalizace vůbec celého organismu, protože vlastně sestava jako taková omlazuje organismus, omlazuje ty orgány, reaktivuje a každé tělo má neskutečnou funkci, se samo dá do pořádku. Jo. Tak to doporučuji 3x-4x týdně. Pokud nemám jinou pohybovou aktivitu, doporučuji cvičit každý den. Rozhodně sestava neublíží, protáhne celé tělo, dostane ho do kondice na té fyzické úrovni, protože samozřejmě, když jsem protažená, mnohem lépe proudí krev, přijdou živiny, odejdou z plodiny. To samé se děje v rámci lymfy a to samé se například děje na té energetické úrovni v rámci těch meridiánů. Když cvičím, cítím se dobře i na té psychické úrovni a ta energetická úroveň samozřejmě funguje taky. Takže jsou tam vlastně takové tři roviny, na kterých to působí a probíhá. Kde to stojí vždycky? Já říkám vždycky, že jakékoliv cvičení nebo jakákoliv pohybová aktivita, tak by se mělo zaměřit vždycky na ty tři úrovně, tři roviny, ať je to ta fyzická, emoční, psychická, tak i ta energetická úroveň a nechat je volně plout a uvědomovat se, být plnou pozorností ve svém těle, zabedlena. Tak. Takže je to opravdu komplexní cvičení, je to vlastně celostní. Já jsem se právě k sestavě dostala díky tomu, že když jsem dělala techniku Matrixu u Pavla Vondráškového, tak jsem vlastně tu sestavu pro něj natáčela tenkrát. Jakoby zkráceně tu původní sestavu. A už tenkrát mě napadla myšlenka, od té doby jsem vlastně začala na té sestavě pracovat, jak ji prohloubit, protože jsem střídala hormonální jogu s orgánovou sestavou. Že jeden den jsem cvičila hormonální jogu terapii, druhý den jsem cvičila právě tu orgánovou sestavu. Tak mi to tak jakoby se vnuklo, že se mi to prolnulo a vlastně hodně se věnuju jin joze, nebo mám ráda jin jogu a ta je právě zaměřená spíše na ty meridiány, tak jsem tak jako propojila tu čínskou filozofii s tou indickou nebo to učení jako takové, protože ta bere to východní učení jako takové bere tělo jako komplex, člověka jako komplex. Ne, jak ta západní, že se to dělí hlavně na mysl, i když teďku nechci strážit západní medicínu, protože se hodně posouvá. Takže asi tak. Takže záleží, abych to shrnula, buď cvičit preventivně 3x-4x týdně, anebo ideálně každý den. A když cvičíme, tak jak dlouho ta sestava trvá? No, zpočátku vám bude trvat se všemi těmi částmi, jako zahřívací část, hlavní část té sestavy a pak ta yoga nidra, ty očistné dechy, tak většinou to zpočátku počítejte, že to zabere 45 až 50 minut. Potom, když se dostaneme do kondice, nebo když si sestavu naučíme, zaběhneme si, tak to nezabere to celé cvičení víc než 30 minut. Takže je to takový buď ranní budíček, nebo místo odpoledního čaje o 5. a nebo dá se cvičit i večer. Tam je výhoda v tom ještě, že vlastně ta sestava, jelikož je 12 cviků, tak většina žen z mých seminářů nebo i mužů, i když těch není tolik, tak se většinou ptá, a kdy mám cvičit, kde je ideální cvičit. Ať je to jakýkoliv druh cvičení, ať je to jin yoga, hormonální yoga, orgánová sestava, tak u té orgánové sestavy je vlastně výhoda v tom, že můžeme cvičit kdykoliv.
A jediné, co u toho můžeme sledovat, protože každý orgán, každý ten meridian má svoji vrcholnou fázi a je to vždycky po 2 hodinách. Takže v tu dobu, kdy začínáme cvičit, když cvičím mezi třeba 9. a 11. hodinou, tak začnu cvikem, který je zaměřený na slezinu. Jo, a vždycky začínám právě cvikem, který je v tu danou dobu aktivní. Ten meridian, kdy je právě aktivní, kdy je aktivní ten orgán. Takže asi tak. To děkuji, že jsi to zmínila, to je přesně na co jsem se chtěla zeptat. Navázat. Jestli je tam nějak důležité vlastně, kdy člověk cvičí. Takže takhle to funguje s těmi orgánovými hodinami. A ještě by mě zajímalo, ty jsi říkala, mluvila jsi vlastně o hormonální józe, a že se střídala, jeden den se cvičila hormonální jogu a druhý den se cvičila tu orgánovou sestavu. Dá se nějak říct, že ta tvoje vlastně obohacená orgánová sestava, že nějak třeba nahrazuje i tu hormonální jogu? Nebo... To určitě ne, právě že ji doplňuje. Doplňuje. Za mě ji doplňuje. Mě to právě ten v tom životě jakoby doplnilo, tu sestavu jako takovou. Protože hormonální joga je převážně zaměřená právě na hormonální systém, tedy žlázy z vnitřní sekrecí. Na češ my jdeme zase ještě k těm orgánům, jdeme hlouběji zase jako na jinou část těla. Takže mě to krásně doplnilo. Já hormonální jogu vlastně cvičím od roku 2009, což je v podstatě nějak, skoro nějakých 8 let a kurzy vedu od roku 2013. A ono časem se může stát, že je to trošku nuda. Takže jsem si to obohatila, takže mě to vlastně přivedlo i k tomu dnes tomu a cítím se mnohem lépe. Je pravda, že si člověk vytvoří určitý návyk na to cvičení, ale vyhovuje mi to v tom, že je to pro mě taková meditace v pohybu. Ať je to hormonální yoga, ať je to orgánová sestava, je to plná pozornost, že jsem sama v sobě, protože jsem takový živý typ, tak mi ta mysl vždycky někde tiká, ubíhá a v dnešní vystresované době nebo v tom, co se děje okolo nás, tak je to pro mě takovej chrámek nebo část toho dne, kdy věnuju se odpočinku a plnou pozornost sama sobě. To je taková cesta k sobě prostě. To je v dnešní úspěchané době víc než potřeba, myslím, pro každého. Navíc si říkám, že opravdu dneska známe novodobé technologie, jak se ovládají. Víme, jak se ovládají telefony, počítače, víme, jak si nastavit dneska veškeré technologie a neznáme svoje vlastní těla. Takže pro mě je to taková cesta k sebepoznání, kdy já si věnuju denně minimálně plnou pozornost, půl hodiny jenom sama pro sebe. Přesně tak. A myslím si, že to je velice užitečné vlastně znát třeba i ty orgánové hodiny, protože málo kdo z nás, kdo se o to přímo nezajímá, ví, kdy prostě který orgán se regeneruje. Říká se, když lidi chodí třeba spát pozdě a i pokud spí těch 7-8 hodin, tak vlastně, že ty orgány se nemohou regenerovat tak, jak by měly. Dostatečně. Takže myslím si, že to je velice zajímavé. Jo. To zvědomit. Tak. Já jsem vlastně na to narazila úplně náhodou, na tu orgánovou sestavu. Moc mě překvapilo, jak jako na mě velmi dobře působila. Jo. Ono, můžeme tomu říkat náhoda. A nemusíme. Ale opravdu jako revitalizuje, mám i pěkný zpětný vazby. Měla jsem jednu paní, co měla například ledvinové kameny a nechtěla, jako dostala se do takové té klidové fáze a chtěla to podpořit a cvičila orgánovou sestavu pravidelně a když přišla k lékaři, tak nebyl. Můžeme tomu říkat náhodou, možná ne, možná orgánová sestava, možná síla mysli, nechci to přikládat jenom orgánové sestavě, ale už jsou takový ty hezký zpětný vazby, kdy tak to potěší. A jak dlouho třeba cvičila, víš? Vím, ona cvičila, vím, že mi psala, že cvičila pravidelně 35 dní. No, takže... Za 35 dní, to je krásný výsledek. Takže to je taková ta hezká zpětná vazba. Těch zpětných vazeb je víc, hodně na té psychické úrovni, na takové té emoční, se ty lidé cítí mnohem lépe. Samozřejmě cítí vitalitu v těle, probuzení, vědomí ve svém těle. Jo, je to jiný. Jo, možná to může způsobit i jiná pohybová aktivita, ale samozřejmě někdo z nás potřebuje návod. Někdo potřebuje orgánovou sestavu, někdo potřebuje hormonální jogu, někdo si potřebuje jít zaběhat a je to v pořádku, ať je to cokoliv. Tak si myslím, a je to, kdy obdarováváme sami sebe, tak si myslím, že je to jedno, jak se tomu říká, hlavně, že tam jsme sami ze sebou. Ano, je to nějaký čas pro nás samotné.
A ty tady mluvíš o těch krásných výsledcích, jak to hezky působí. Mě tak napadá, stalo se ti třeba, že ti někdo řekl, že měl nějaké detoxikační procesy, třeba když začal cvičit? Měla jsem klienta, který měl očistné procesy ve střevech. Že říkal, nevím, jestli to není nějaký vir nebo nějaká bakterie, ale říkal, že měl asi 4 dny očistné procesy. Takže taky byly. Taky ještě jsem měla vlastně klientku, to jsem měla mladý děvče, tý bylo 17 let a ty se začala čistit pleť. Jo, jakože se jí objevilo akné, přičem jako mohla poznat ten rozdíl, protože předtím to ani v rámci cyklu nemývala, nebo nebyla si toho vědoma. Jo, což během, já nevím, jestli to bylo během měsíce, to vymizelo, ale že opravdu během toho týdne po tom samotném cvičení tam ten očistný proces přišel. Může a nemusí, těžko říct, jestli si člověk někdy v hlavě řekne, je, abych ne, určitě mi přijde nějaký očistný proces, tak v tu chvíli přijde, proto já na to nerada moc upozorňuji, že by mohli přijít. Spíš to potom řeším individuálně, když se objeví, protože někdy se tím vsadíme vlastně některé myšlenky do hlavy a ono to přijde, my se to přitáhneme. Určitě. A každopádně to byly asi přechodné procesy, je otázka. Kratší jestli stavy, které se vlastně dostaly do optima zase po čase. Vlastně ta tvoje orgánová sestava, tak ona pracuje s meridiány. A jestli je možné při tom cvičení zjistit, jestli ty energetické dráhy máme v pořádku, nebo v jakém jsou stavu? Dá se to zjistit a to už potom řešíme v rámci semináří, protože už se jakoby na další proces, na další povídání. Nicméně dá se to poznat i nastavením těla. Jo, když jdu do předklonových pozic, kdy například já v předklonu ovlivňuji dráhu ledvin, v sedu přednožném ovlivňuji dráhu ledvin, a když jsem zkrácená, tak samozřejmě se bude dít i samozřejmě něco v té dráze ledvin. Jo, že i to tělo i na té fyzické úrovni nám říká, že tam je něco, čemu bychom měli věnovat pozornost a dostat to do kondice, protože to tělo bylo tak důmyslně sestaveno, že by mělo fungovat samo. A jelikož jednostranně zatěžujeme to tělo, většinou se děje to, že buď sedíme v autě, nebo u počítače, a známe to moc dobře, nebo špatně sedíme. Příklad. Tak to tělo se samozřejmě nějakým způsobem špatně nastavuje, vytváříme si špatné návyky a lehce nám degeneruje. No a my pomocí té sestavy jako takové to celé tělo protáhneme a dáváme ho do kondice a dáváme ho do optima a reaktivujeme i ty funkce toho našeho těla díky tomu nastavení, aby jsme ho zharmonizovali. Takže když jsme zkrácený na přední straně a zatuhnutý na zadní, tak zase protáhneme celé to tělo. Ta sestava je výborná i ta původní, jo, je skvělá. Takže ano, objevíme, poznáme to hned na té úrovni a většinou se na to zaměřujeme i na těch seminářích, že řekneme ano, tak cítíte, že se neohnete, nevadí, najdeme alternativu, ale během třeba opravdu během měsíce ty lidi se dostanou do těch pozic, který, kdyby jim někdo vykládal, že je udělají, tak tomu nebudou věřit. Jo, že třeba mám paní důchodového věku, tý asi 73 let a ta se neohnula vůbec a teď cvičí celou sestavu v plném rozsahu. Takže už to je motivační. Že jo? Sportovci hodně. Mám neteře, které plavou, ty se moc nepřehnou, protože to tělo je zkrácený. Sportovci, třeba fotbalisti, hokejisti, že jo, to mají taky jednostranné zatížení, to tělo většinou. Tomu stretchingu se tomu tolik nevěnuje, protože to, ne, že by to lejdali, nebo že by se na to nezaměřili trenéři, ale většinou ty samotní sportovci tomu nepřikládají takovou váhu, nebo dřív nepřikládali. Tak tam je to taky znát, jo, jako by to, tam to taky působí blahodárně. Takže ano, dá se poznat. Říká se dlouhé šlechy, dlouhý život, takže ono to protahování tak to určitě na tom něco je. Dneska už se pracuje hodně s myofasciálníma dráhama. Jo, já tam to téma vlastně na tom semináři taky zmiňuji, protože tam jsem vlastně dělala kurzy na yin jogu. Dělala jsem si už asi 3, vždycky u jiného zahraničního lektora. A tam hodně se zvažuje právě myofasciální dráhy vlastně, protože všechny orgány my a i svaly máme uložený v takových fasciích, povázkách, které na sebe navazují a vytváří řetězení. Oni někdy přiřazovali i k meridianu. Ale právě nám to vytváří to nebo to, tu disharmonii, když je někde, tak se to děje právě i v té myofasciální dráze, když je to někde v těle. Takže
Takže je to velice komplexní. Mm-hmm. No. Záleží, jak se na to člověk podívá. Někdo jde přes tu fyzickou úroveň, což je taky v pořádku a cítí to na té fyzické úrovni. Někomu se můžou projevit emoce, můžou se odstranit určité bloky. Jo, je to jako prevence. A někdo je vnímavější přes tu energetickou úroveň. Energie, světlo, prána, či nebo jak to nazvat. Všichni tu energii dokážeme nějakým způsobem vnímat, nebo intuici, nebo jak to správně nazvat, ale jak říkám ráda často, elektrickou energii taky nevidíme a bez toho bychom se neposvítili. Kyslík taky nevidíme a víme, že bychom bez něj nedokázali žít. A je nám to jasné, takže není potřeba všechno vidět a všechno si ohmatat, jenom dát tomu tu důvěru a ve chvíli, kdy uvěříme, tak jak se říká, věř a víra zvá tě uzdraví. A ono se to děje, není potřeba k tomu mít odpovědi. Tak. Přesně tak, tak to si řekla moc hezky. Takže vlastně už jenom tím cvičením se vlastně energetizujeme to své tělo a třeba nebudeme tak unavení, budeme prostě cítit víc energie, protože bude lépe proudit. Přesně, tak přesně. Vitalizuje to prostě celé tělo jako takové i uvnitř. Jde to do hloubky, do každé buňky našeho těla. To je úžasné. Ta orgánová soustava, tak je to ucelená soustava. A jak se ji tedy člověk může naučit? Ty pořádáš kurzy? Kurzy pořádám, děkuji za dotaz. Pořádám kurzy podle počtu víkendové semináře, když je větší počet, když je to počet maximálně do 8 až 12 lidí, tak můžu udělat jednodenní, ale je to intenzivní seminář po celý den. Dostanou vlastně, klienti dostanou veškeré podklady s nafocenou sestavu, s veškerými popisy, ať se to týká meridiánu, celé té části sestavy a nebo víkendové semináře. Záleží potom podle prostě možnosti času a podle zájmu klientů. Vedu i individuální kurzy, tím jsem vlastně začala, že jsem dělala skupinky a tam jsem se odzkoušela, jak působí. Samozřejmě ta sestava, teď je to ucelená sestava cyklu, ale je možný, že se bude vyvíjet, dál, že přijde mi do cesty klient, který mi ukáže zase jinou cestu a můžeme to něčím obohatit. Nicméně takový ty standardní pilíře si asi bude držet. To už je dáno. A ještě mi řekni, v jakých městech vlastně ty kurzy pořádáš? Tak teďkom budeme vypisovat kurzy, spíš já se držím hodně na Moravě. Brno, Ostrava, Olomouc, Jihlava, přepocházím z Jihlavy, v Brně mám vlastně studio. Dispozice, takže tam a jezdím i do Prahy, vlastně v podstatě kam mě pozvou. Jak mě někdo osloví, tak přijedu, udělám seminář. Teď jedu do Martina, teď vlastně v lednu odjíždím do Indie a jak se vrátím, tak už standardně nabíhám na taková ta klasická města, jako je právě Jihlava, Brno, Ostrava, Olomouc a jednou za čas přijedu i do Prahy. Tak to je krásné. A do Indie jedeš jenom na dovolenou, nebo jedeš vzdělávat se? Vzniklo to tak, že kamarádka s Indem, s jejím přítelem působ, vytvořili událost, vymysleli dovolenou, jogovou dovolenou a vyzvali mě, ať letím s nima, ať si udělám dovolenou, tak jsem nedív, že pojedu, protože se známe dobře, že pojedu s nima na dovolenou a dopadlo to tak, že jsem rozesílala nabídku i klientkám, takže máme seminář. Nebo seminář dovolenou, takže tam bude zaměřena i na hormonální jogu a budu tam právě učit děvčata orgánovou sestavu. Takže protože skupina se skládá z žen a máme tam akorát jednoho Inda, vlastně Kavira, který vlastně je učitel z Osho rezortu a budeme tam dělat meditace. Takže je to taková pracovní dovolená. Tak zní to báječně. Takže to je vlastně první kurz, který je teď k dispozici. Který je k dispozici v lednu v Indii. Já ti děkuji za krásný rozhovor a ráda bych ti popřála stejně jako všem nám, našim divákům, krásný zbytek dne. A budu se těšit třeba zase někdy příště na viděnou. Já děkuji za pozvání a budu se těšit kdykoliv a kdykoliv na setkání. Tak jo, mějte se hezky. Na shledanou.